Doufám, že teďka budu pokračovat ve výhře. Nevypadá to dobře. 19 výher, 4 prohry a je to červený, který má silný příšery a ničí mi permanenty. Ach jo. No, tak asi jdeme na popravu. To nemůžu dostat nějakýho dětka, který má jeden HP, protože už je tam týden, nebo ještě díl. Tak to jsem teda zvědavej. Myslím, že to bude zase rychlý. Mana. Jedna mana. On pět man. A ještě dvě se mu generuju automaticky. Druhá mana, takže zase nic. Takže on na mě půjde těmahle zbraněma. Na to chce hodně červených man. Tomu zvyšuje útok. Lízátko. A dál. A ještě mi to bude ničit. Což není dobrý, protože on mi teďka bude ničit i many a já nebudu mít vůbec nic. Když mi nějak nechodí teď. A štíty mi bude hlavně ničit, to je moje největší obrana. No, tak to není vůbec dobrý. Já ho teda vyložím. Ať si má co zaničit. To říkám. Už vyložil všechny karty, už nemá v ruce nic. Jo. Tak dál, no. Ne, prostě ne. Vyložím si healič. Zničím mu brání. No, to je všechno. Vyložím si štít, on mi ho zničí a pápá. Že mám pravdu? Jo, ještě do mě bude přímo útočit. Co by nechtěl. Ale štít mi nesničil. Co bych mu... Já mu můžu něco zničit, to má jenom money. Healnout se můžu za dva, to mi moc nepomůže. Takže musím doufat, že mi nezničí štít, který on mi zničí, takže... To není moc dobrý doufání teda. Naděje nula. 4 many. No. Jdem dál. Ono mu to musí přijít. Ne, prostě. Ne. Palec dolů dostaneš.